Karlovarské vydavatelství Promenáda oslavilo 20 let své existence. Do areálu hotelu Starý mlýn si Promenáda pozvala své spolupracovníky a podporovatele. Na narozeninovém programu byl turnaj v kroketu, soutěž o nejchutnější jednohubku, modní přehlídka a vystoupení rockové kapely. Promenáda však své 20. narozeniny hodlá oslavovat i dalšími akcemi během celého roku. Začali jsme už někdy dubnou tiskovou konferencí a potom byl koncert Lenky Dusilové v klubu Paderevský. Dneska je tady ta vyvrcholení, poněvadž v červnu začala Promenáda vycházet, tak abychom to v červnu také oslavili. No a teď máme Den medu v červenci na Haunštejně, jehož jsme patronem. V září máme výstavu výtvarníků a fotografů Promenády v krajské knihovně. A určitě ještě něco v říjnu a v listopadu, to si teďka nespomínám, ale končíme celý ten 20. ročník koncertem Jana Buriana v klubu Paderevském zase, protože to je taková naše domovská scéna.